Takže ahoj, já vás tady vítám zpátky v Tank Mechanic Simulatoru, do kterého jsem před nedávnem dělal češtinu. Od té doby jsem ho tak nějak moc nehrál a na Steamu na mě vyskočila aktualizace, na kterou asi spousta lidí, kteří tyhle tu hru hrajou, čekalo, a je to ta aktualizace s mausem, to znamená s touhletou megamyší. To asi největší hovado, co bylo snad vyrobený za druhé světové války. Je to německý těžký tank. Já jsem ho našel úplně shodou okolností, ale ono psalo dost lidí, že ho tam mělo taky, jo, takže oni asi vývojáři to udělali na schvál. Našel jsem ho venku na tom šroťáku. Je teda fakt jako všitozním stavu, když se kouknem na nějakou tu analýzu, tak je v 2% stavu. Ale tím líp, jo, aspoň jako si tam spoustu těch věcí můžu dokoupit a opravit a uvidíme vlastně úplně všechny ty součástky. Takže vidíme, že to má vlastně jenom korbu a věž bez děla, ani pásy, dokonce ani kola, nebo ona tam jako moc vidět není na ty kola. Tak jo, tak jdem na to, já doufám, že si na to ještě vzpomenu, protože říkám, od té doby, co jsem do téhle hry udělal tu češtinu, tak jsem se tomu nějak moc nevěnoval. Takže jdem se na to rovnou mrknout. Kladivem to asi řešit nebudu. Takže zkusíme si očistit tu korbu. Já jsem jako viděl nějaký screenshoty, protože mám na Facebooku v oblíbených nějakou stránku ještě z dob, kdy jsem právě do toho dělal tu češtinu a hrál jsem to, tak tam to na mě vyskočilo a nějaký týpci hned tam dávali fotky samozřejmě. Co mám trošku strach, jako jestli se to vleze vůbec do toho muzea, jo? Protože opravdu tohle to je megatank, snad kromě Jack Pincera, prasete, kdo hraje World of Tanks a nějaký estovky, tak jako asi nejsou větší tanky, jo, nebo nebyly prostě aspoň v té době jako druhý světový. On to nebyl tank, který by se nějak dostal do výroby, myslím, že to skončilo u nějakých jenom výkresů, ale udělala se nějaká dřevěná maketa, takže podle ní vlastně udělali i z Wargamingu tenkrát nějak ten model do té hry. Já to asi odstraním potom úplně celý, tady koukám, že je vidět dovnitř ten motor, to bude jako úplně maxihovado, je mi úplně jasný. Hraje nám do toho fajnová relaxační hudba, jsem zjistil, že když vypnu rádio, tak tam hraje asi jako to nejlepší, co tam je, protože kdo viděl ty ostatní videa, tak jako v tom rádiu, tam to bylo vždycky spíš o nervy, jako jo. Tyba, tak teď jsem se někde tady, jasně. Tady někde z těch schůdků, rovně jako i ty schůdky budou asi na tohle malý, si myslím. Ale já si stejně potom tu věž hodím vedle na nějaký ten stojan. Takže jenom to, co jde opravit, nebo obrousit, tak vezmu odsaď. A tohle ty věci z toho motoru, to si udělám vedle stejně na tom. Tím vyšáku. Jsem zvědavý, co tady bude jako navíc teda, protože nekoukal jsem na nějaký pitch notes, to znamená jako poznámky k té aktualizaci, co tam všechno změnili. Já se vždycky jako nechávám na to radši jako překvapit. Někdy mile, někdy naopak, tak jo, takže relax nám dohrál. Tak si kouknem, co tam je v tom rádiu. Já myslím, že to bude docela hrůz, jako ty stanice, ty vole, jak zmizím ty věci, všechny, kladivo, použít. Upuštění, jo, pustím to. A nechám tam tohle, já doufám, že mi to zase nezablokujou na Twitchi, jo, protože tam jako občas, i když si necháš muziku, která je přímo ze hry, tak prostě Twitch se rozhodne, že jako, tudy, touhle cestou ne. Nemáš licenční práva, ti to prostě, ale oni jako ne, že by vymazali tu hudbu, že jo, oni vymažou celou zvukovou stopu, takže já si tady potom hodinu plácal játra, nebo tady ne teda, ale u jiných her,
Jenomže jsem si tam pustil třeba ve Farming Simulatoru, jsem si pustil v traktoru rádio a úplně jsem na to zapomněl, tak mi vymazali třeba hodinu jako zvukovou stopu, jo. Takže video totálně o ničem. Jako přemýšlel, jestli ho předělat znova, nebo k tomu jenom napsat titulky, a pak jsem se na něj vybot úplně, takže co jsem chtěl tady. Jo, už jsme ve 4% stavu, to je super. Už teda bych ho mohl prodat pomalu, ale tím, že jsem ho vyhrám na tom smeťáku, tak já se ho vlastně nechám, jo. Teď spíš otázka, jestli se mi vůbec vejde do toho muzea, takže. Věž je dole, no ty vole, tak to mi bylo jasný, jako, že na tom stojanu tato věž. Ty vole, já si myslím, že on měl posádku dokonce jako 7 lidí, jako jo, ten mouse, nebo 6 minimálně, jako. To byl fakt extrém, jako jo, nebo měl být teda, protože oni, jako jsem říkal, nestihli ho jak uvíc do nějaký sériovější výroby. Protože mezi tím mým spojenci vyprášili prdel naštěstí. Ale jako stroj to je famózní, to. Co se týče téhle techniky, tak mě to fakt jako docela zajímá. Občas jako jezdím i do nějakých muzeí, nebo ne, že bych to vyhledával vyloženě, ale když už se taková příležitost naskytne, tak to jako neodolám se na něco takového jít mrknout. Takže naposled jsem byl teďko, ty vole, kde to bylo? Někde u Berouna? Nebo přímo v Berouně? Tam nějaký dobrovolníci, fakt jako super týpci, prostě se sbírali nějakou vojenskou techniku, kde se dalo. Sami si to jako sponzorujou, takže žádný prostě jakože státní muzeum anebo nějaká dotační prostě sračka. A fakt paráda, jako starají se o to perfektně, mají tam dvě haly. Jsem někde dokonce na Facebooku k tomu dával nějaký fotky a video. Takže kdo chce, se na to mrkne. Chtěl jsem, ale jako nestihl jsem to v době, kdy jsem byl v Anglii 3 roky, když jsem tam makal a žil, tak jsem chtěl do Bovinknu, kde jsou právě ty největší tankové přehlídky vždycky každý rok. A asi jako největší tankový muzeum vůbec v Evropě. Byl jsem v jednom leteckém muzeu, což mě jak je taky zajímá docela, ale to tankový, to mě mrzí, jako že jsem se jako nestihl, nebo jsem si na to tu chvilku neudělal. Tak, já nevím, kde začnu, asi tím motorem, když už tady mám, tak dáme dokupit ten motor nejdřív. Tak já doufám, jako, že si pamatuju tak nějak ten postup ještě, protože říkám, od té doby jsem to nehrál, ale jako na nějakým tom, na nějaký té renovaci, na tom čištění, podle mě, tam se jako nic nezměnilo. Takže já rovnou udělám i ten trup, nebo korbu, jak se tomu říká. Když jsem přikládal ty názvy, když jsem dělal tu češtinu do tohohle, tak jsem jako horko těžko si vzpomínal, jak se vůbec ty věci jako jmenují, jo, nazývají, protože nejsem jako žádný technik ani mechanik, ale spíš jako nadšenec. Takže doufám, že tam nejsou nějaký úplně blbosti, ale říkám, tu češtinu moji vydali docela rychle kluci, hned jako aktualizaci, takže už se dá stáhnout přímo na Steamu. Tam rovnou asi i nějaký odkaz, protože musí se stahovat jako přes ten workshop, jo, není přímo ve hře, teď možná už jo, já jsem ani nekoukal, teda se přiznám. Po té aktualizaci, to by mě jako překvapilo, udělalo by mi to docela i radost, asi kdyby to přidali rovnou do hry, ale dá se to stáhnout jako i přes ten workshop a není to nic těžkýho, jo. Tak, kdo mě nesleduje nějak častěji, tak jsem si mezi tím stihl pořídit novou grafiku 3060 místo té 1660, kterou jsem měl původně. Takže jsem to tady okouřil teďko úplně na maximum, včetně nějakého toho anti-aliasingu a všeho toho vyhlazování a nevím čeho. A teď koukám, no jsem kolem, já to hraju ve 4K, jo, takže tam ty FPSka trošku jako padají, nebo trošku. To 4K si prostě, to je žrout, jo, to si prostě vezme
úplně strašně. A teď na to koukám, mám tam kolem 30-40, jako, ale jako na tohle hraní není to žádná střílečka, tam prostě nepotřebuju žádný reflexy, který navíc já, jako když hraju, tak stejně nemám. Takže kolem 40 FPS, úplně s těma maximálníma ultra detailama, takže doufám jako... No, ono vlastně, tím, že to jebnu na YouTube, tak oni mi to stejně očišou, skrouhnou mi to na Full HD, takže ono je to jedno. Tak jsem se aspoň pochlubil, jakože mám novou grafiku, když už nic jiného. Tak, co tam bylo, tam jsem něco dole neměl očištěnýho. Já teda doufám, že půjde vlíz dovnitř jako do té. No, tohle jsou věci, které zase nepůjdou, jasně. Které půjdou opravit, nebo takhle, jenom jako, že si je opravím já, že to budu muset zase někomu zadat. Ale doufám, že půjde vlíz dovnitř do té věže. Tak vůbec nevím, co bylo tohle. Jo, podle mě nějaký ložiska, no jasně, protože ty vole, jak je jako obrovská ta... Gate Roller, no, tak to jsem ani nepřekládal, protože to v té době ve hře nebylo. Takže jak byla ta věž ohromná, tak to muselo mít nějaký takovýhle podpůrný ložiska, aby se to vůbec jako ukroutilo. Mě zajímalo, kolik to vážilo, jako jo, to prostě podle mě bylo, ty vole, nevím, 30-40 tun, jako jo. Už navíc. Tak, teď jsem viděl něco ještě nedočištěného, ale jo, tamhle dole. A nevím, jestli to rovnou, asi to i láknu teda, ať hned vím. Jasně, ať to vidím v té červené pěkně, co tam je a není. No, tohle jsou zase nějaký ty pičovinky vždycky tam navěšený, takže to je mi jasný, že opravit nepůjde, nebo takhle, neopravím to já, musím to zase zadat jako zakázkou. Mně se líbilo, jsem koukal na nějaký videa starší, svoje, tak jak jsem si myslel, že když si koupím ty plány a vyrobím si to, tak jakože, že mě to vyjde levnic tady v té hře, no, tak ty vole, tady je to přesně naopak. Ty plány jsou ještě dražší, než když si ty věci koupíte jako nový z obchodu, jo. Takže, no, tý doby jsem z nějaký výroby jako upustil, takže já jsem, myslím, za celou dobu, co jsem tady jako dělal všechny ty ostatní tanky, tak jsem ani jednou nic nevyrobil. Že jsem to fakt všechno kupoval, protože to vyjde kolem nic. Tak tam ještě nějaký tlumič, no tak tady toho bude tří prdele, ale to je přesně jak minule v tom peči přidali takový ty malý jebky, jak jsem říkal, nějaký ty koláky a tyhle ty nesmysly. Peč se a nesnáším tyhle kot v tankách, že to není tank jako podle mě. Tak, ono jak to je malý, tak jsem si říkal, jo, to bude OK, ty vole, no, tak oni tam jako naopak přidali tyhle ty serpetičky, jako nějaký zapalovací svíčky a kabely svíček zapalovacích, já nevím co všechno, ty vole, to bylo jako strašná jebačka. Tak, já myslím, že tady dole tam mám všechno, ty vole, se tady přepínalo háčkem. Přepnout režim malování, jo, takže... X-kem, jo. Jak jsem říkal minule, je mi zvláštní, že tohle lakování, jakože to neděláte v té lakovně, když ji máte vedle, ale ta slouží jenom na ty kamufláže. No, jako ono byste se asi tady jako ujezdili, jo, všechno přesouvat po každý vždycky sem a tam, jak kočka, koťata. No, ještě si to vezmu i takhle daleko, ty věci. Co tady, ty vole, vevnitř? Musíte jít asi ze zhora. Tak, ale pak už jsem, podle mě, no vlastně budu se muset líst, ty vole, až tam budu montovat ty věci, co nakoupím. Chci říct, že už to tady jako všecko nacákám a už sem nebudu muset líst, ale to asi ještě budu. Tak, ze zadu ty vole, ty nádrže, ty jsou teda jako taky monstrózní.
ještě nějaký ten pás. OK. Mrknu nahoru. Podle mě tam jako toho moc už... Jo, ty vole. Aha, tak říkám, tady jako vyskočit ty vole i z těch schůdků, tak... Ups, ups. Jo, dobrý. Tak on říká, že ten vnitřek byl červený, ty vole, jako if. Aha, já to ještě nemám dočištěný tyhle věci, no já jsem tady vlastně nebyl, ty vole. Jo, vidíte prostě tu sedačičku úplně, jak to je všechno obrovský, prostě to jako nezdá, ale... To je jako fakt strašný monstrum. Něco jsem koukal, a teď nevím, jestli, když jsem to aktualizoval, možná jo, na Steamu mi běželo nějaký video, než se stáhla ta aktualizace, že změnili něco na té střelnici, takže jako možná bych konečně udělal video z té střelnice, jak jsem furt sliboval. Ještě uvidím. Co tady? No, podle mě tohle zase, to jsou nějaký ty boxy na munici, tak to podle mě ani jako... Nebo baterie, co to vůbec? Jo, baterie, no, to tam píšou. Jsem to překládal, a pak si to ani nepřečtu, ty vole. Takže... No, ty baterie, ty vlastně nešly nikdy, takže... Takže já ještě láknu... Proč to nelakuje? Jo, počkej, protože nemám lakovací pistoli. To bude možná ten důvod. Yes. Čili dělám něco málo v tom interiéru, já jsem byl ještě na věži, no, tak jako Maus, tyhle, je to největší hovado v historii, tak jako... Mohl trochu počítat, že to nebude... pětiminutový video, co je tohle, tyhle, Reduction Drive? Nevím, jestli to je věc, která vůbec bude jako stříkat, anebo s ní cokoliv dělat. Stav převodovky 15%, broušené. Tak to nemám zbroušený ještě. Tak moment. O to. Ne, tak to lakovat nejde. Aspoň teda jako mě to teď lakovat nejde. Tamhle vidím zase nějaký rezatý věci, ty vole. No tak to bude dílo, to už je jasný teď. Jak sedačky jdou. Ty nádrže, ty se většinou... A ventilátory, tyhle si... Součástky se jako nelakovaly. Dobrý, já to hodím teda do nějaký finálky. Tady zase nic, jo. Tak tyhle, ten vnitřek je červený, asi jakože na schval. Doufám teda. Uvidíme. No, tamhle vidím, to ještě není do základu. Taky. Takže má už byl vevnitř červený, jako jo. Sobě dobrý psycho. No, jsme tam nebyla, no teď on vlastně nikdy nevěděl, tak... Chtěl říct, že jsme tam nebyla vidět ta krev, ty vole, jsem koukal teďka znova na Fury s Bradem Pittem. Tam přišel ten nováček, ty vole, musel vyklidit první, co musel udělat, tak vyklidit ty vole tu mrtvolu, místo kterého vzali do toho tanku, jak mu ustřelili tu šišku, ty vole. Co drsný, jako. Tak a to asi stačí. A nevím, jestli udělám rovnou i tu věž. A neudělám tu věž. Když udělám zvlášť. A jdem nakoupit ty věci. Jdem nakoupit věci, co nám chybí. Koukneme, jak jsme na tom. Analýza. No videa, ty vole, tak z 2% už jsme na 19. Koupit chybějící díly. Doufám, že... No, já mám prachu dost, ty vole. Okay. Lakovaný, koupit díly, vyrobit díly. $62,000, no, tak to je fakt jako raketa, ale mám to ve finálce, jo, mám to lakovaný a nebudu s tím muset vůbec nic dělat.
V základovce by to vyšlo. Ano, tak moment. Na stejnou cenu? Tohle. Jo, rezatý za 7. Špinavý za 5. Co to je? Opískovaný za 107. V základovce 160. A lakovaný taky 160, jo. Ty vole. Má lakírník asi nějaký, nějakou výhodnou slevu. Tím líp. Takže, máme to nakoupený. Teď z toho ještě musím odendat tyhle ty jasně, tyhle ty díly, co nejdou opravit, a to jsou ty baterie. Ale já to z toho vyndám všechno zase asi, protože... Ať... Jo, no, ty jsou přesně ty nové věci, co vůbec jako nevím. Jo, větrák. Kryt. Kryt musí nějak sundat přece, ne? Nejde. Hele, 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 tady ty bedny, tak to je úplně jasný, ty vole, tak ty jsou rezatý, ty vole, jak... Jak jsou sredovicko cour. Nebo jak Marty. Tak. Musím se rýpnout. Nevím, proč mi nejde ten... Jo, aha, jasně, teď to bude... Ty vole, to ještě našroubovaný, no tak ty vole. Jsem jako dlouho nešrouboval nic. To mi chybilo. Ale zdá se mi, že zrychlili strašně ty věci. Já když jsem, co jsem to dělal? Jo, dal jsem si za kamerou jednu extrakci, znamená jako vykopání toho tanku ze země. A to, jak se dřív tam jako strašně dlouho čistilo a kopalo a nevím co všechno, tak ty vole, podle mě to jako tak zjednodušili. Že nevím, jako jestli to někomu vadilo, nebo jestli jako usoudili, že tím lidi ztrácí čas, nebo jestli si na to někdo stěžoval. Mě to tam ten jako absolutně nevadilo, ale... Vím, že ta extrakce jako dřív trvala třeba, nevím, půl hodiny a teď jsem to měl za 5 minut hotový. Tak, nádrž, jasně, zase víčka, tak tady doufám, že nebudou ty zapalovací svíčky a takovýhle zase pičoviny, jako... to jsme, tady jsem teda ještě... ventilátory. Jo, jdou sundat, jo. Jako možná to sundávám zbytečně, ale já chci vidět, jak bude vypadat úplně odstrojený, jako ten myšák. Hlavně. Jasně, vysílačka. Tyhle věci 100% jako nešly nikdy opravovat. To je mi jasný. Starter fuel tank, ty vole, to mělo samostatnou nádrž jenom na palivo, aby to nastartovalo, ty vole, nebo jako mělo mít teda, tak to je hustý. Jo, řídící páka a hasičák jsem nepřekládal, jako divný teda, ale jo, pedál a ruční brzda, tyhle, to mělo ruční brzdu dokonce. Tak tohle, kdyby se rozjelo z nějakého kopečka, tak si myslím, že tyhle by to rozpoutalo další válku. Tak, co jsem to chtěl? Jo, opravit teďko teda, opravit to, co mám zdemontovaný. Když já jsem mohl asi... Vlastně, já jsem mohl tyhle vylágrovat i tu... Já. No, ty kráso, co je tohle? Co to tam píšou? Cartridge cap. Ty vole, tam jsou nomé ty motejly. Ty matky. Křídlová matka. Takže asi ještě budu překládat. Kouknu, kolik to má vůbec jako stažení, jestli tu češtinu vůbec někdo jako použil. Když se tady s tím ty vole nesral. Pak s ní nedělal jenom já. Což je jaký možný, tak. Jo, to je katry česně, jakože na munici. Ty a to měli takhle jako... Při to, jo, přišroubovaný. Se aby jim nevypadla cestou. Tak, velitelův periskop. Závěr zbraně, a já si myslím, že... Jo, tady ještě něco, co to je?
nějaký support. Jo, to jsou na ty kolečka tyhle. Ježiš, to je takhle šroubovaný zevnitř, jo. Takže tady nedali svíčky, ale přidali tady tyhle blbiny. Kanon, kolebka. Kolebka kanonu. Tak, co tam zbylo? Jo, tady ještě něco. Jo, to mělo i kolomet, jo. Jsem tam tady neviděl. Sedadlo velitele, jo, zase nějaký support těch koleček. Kaž, tady ještě něco nahoře. Šup. Větrák. Větrák, aha. A to je asi všecko. Vypadá. Co tam nesvítí, jo, to je to rádio, to mě nezajímá. Vole, ale tam ještě větrák. Tady zatej. Střílela na pistoli. Střílela na piděli. No, ty vole. Dobrý, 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 takže si myslím, že to máme odstranený P sakum prdum. Jsem to mohl asi teď jako nalakovat, když to tady mám takhle pěkně odbouchaný. Co je? Jo, to zase není pistol lakovací, ale ta druhá. A ty količka tam zůstaly jako jo, teda tak proč jsem z nich sundoval tam ty držáky. Kolečka, ty vole, to bude velký jak kolo od auta, jako si myslím. Vzhledem těm proporcím toho mouze. Jo, takže ty vnitřky asi byly fakt červený, takže aj se na to Hans a Helmut vybodli, aby ušetřili barvou. Jo, no, tak ono to nebylo vidět, tak to stačí v základavce asi, dobrý. Tak, vevnitř to vypadá jak je OK. Dobro. Dobro, dobro. Tak, teď teda, co potřebuju? Musím být asi u tanku, abych měl tu nabídku. Jo. Teď si doopravím a dolakuju ty ostatní věci. Ty, jak se to dělalo, kurně? Zbrojit? Ne. Co jsem teď? Na 13, no tak tím, že jsem to odstrojil. Koupit chybějící, tak to už by jako... Zase 100 000, jo. Tak moment, teď jsem to kupoval už. Moment, to nechci kupovat znova. Já jsem chtěl teď... Co jsem chtěl? Jo, zadat ty opravy, ale to je zase někde jinde sklad, tablet. Já přesně ono, ty vole, jsem v tom chvilku nebyl, jo, zadat opravit, to je ono. Vybrat vše, přesně tak. Do lakovaných. Pokračovat. Jo, ty vole, tak pak, že tam nebudou, už to vidím, ventily, ty pičo, jak to bude něco ten motor. Rameno ventilu, jasně, jo. Jaj, ty vole, jaký mřížky, co to... Ježiši, co to je, ty vole? No. Tak, to se zvědaví, teda. Tak to bude ještě větší pakárna, než byly ty koláky, no. To už jako teď vidím. Dobrý, tak já to asi můžu začít nastrojovat. Aj, ty vole, jak to bude. To bude maso. Co bych začal u motoru. Jak to tam bylo? Plus, montáž, jasně. Tak jdeme na to. Levej filtr, čerpadlo, palivový čerpadlo. A co bylo tohle? Jo, asi. Palivový čerpadlo. Tyvo, a kde jsou teda? Ale tak moment. A kde byly ty svíčky, tyvo? Už to mám jako všecko hotový, tyvo. Dávám. Že by to mělo ještě nějaký motor. Jo, tady už to vidím, ty vole. Už je vidím. OK, tak svíčky ještě jdou, no, to by ještě šlo, ty vole. Doufám, že tam nemám nějaký ty chujoviny, jak ty ventily a podobně. Což si teda myslím, že tam bude, jako no, ale uvidíme.
Tak. Jo, už to vidím. Ale počkej, to už je. Tyhle, tak já tam dám nejdřív. Nejdřív svíčky, pak píst, jo. Jaj, tyhle zase ojnice tam není. No, jo, hele, už to vidím, to jsou ty ventily. OK. Tady jich asi jako pár bude těch ventilů, myslím. To nebude jak u mě. Zrovna nepočítal, ale když vidím, kolik tam je těch svíček. A to je jenom jedna strana, jako jo. Jasný, ty vole. Jaj, ty vole, oni jsou ještě ve dvou řadách, ty ventily. Na každé straně, no fakt že jo, ty vole. No to je fakt, když musí být sací a ten druhý, ty vole. Jaj. No, tak to jsem si myslel, že koláky jako byly... Koláky byly zatím největší pakárna, no, tak... zatím jo, no, než vyšlo tohle. A ani nevím, jestli tam přidali jako nějaký další tank, ale já myslím, že ten mouse bude zase na chvilku úplně stačit. Aspoň teda mě. Co je zase tohle? Ty vole. Ne, ne. Hele, teď já si to můžu... Jo, ty vole. No. Se tam můžu kliknout k tomu. Jak se tady kliká? Proč se nemůžu hýbat? Řekně, tam je to někdo? No, hele. Ty vole. Rameno a kladka ventilu. Ty kráso, no tak. Tak jo, takže u každého ventilu máš ještě ramínka a kladku. Už to mám, taky. No, někde mi ho to nabídne, někde ne, tyhle, tak jako možná už. Aha. Tak. To jsem zvědav. Proč se tam nemůžu jako skrčit k tomu, ty vole. Byl docela bodlo tady u toho mastodonta, ty vole, no tak to je fakt. Co je zase tohle, jo, to už jsou z druhé strany ventily. Jo, takže tady co jsem udělal, tak jsem, jsem skoro v půlce. No, ale ono zase jako. Tyhle tak jako kontrolem. Se skrčovalo, ne? No. Tak, evidentně mi tam něco chybí, protože se to, no, protože si typuju přesně tak, mačková řídel, no, a že se to musí přikrýt něčím. Tak, takže jednu stranu máme, OK. Ani to nebolelo, trvalo to jenom půl hoďky nastrojit ty vole jednu půlku. Ještě, že tyhle šrouby nemusím dotahovat všechny. Tak, a here we go again. ještě si to dáme jednu noc. Pro velký úspěch, ale tady nějaký svíčky dokonce zůstaly. Jo, ale zase tam nejsou, co to je. Zapalovací kabely. Ojnice. Tohle je mi jako trošku záhada. Jak tam jako přes ten zavřený motor dostanou písty a ojnice, když už tam mají tyhle. Všechno, včetně výfuku a svodu, no ale tak jako asi kluci ví. No oni jsou to Poláci, ty co to dělají tu hru, no tak si umí poradit jako asi s věcma, o kterých netušíme. Tak, no jestli mi tady vypípají tu muziku, tak na to dlabu a tu hru rovnou smažu, jako jo. Už v životě nebude žádný video. Tak, ale já jsem říkal, kdo jako sleduje můj kanál, tak tohle je spíš tak na okraj, protože já ho dělám převážně kvůli tomu farmingu, kde teďko teda čekám na vydání té 22.
to bude můj jakože svatý grál. Takže tohle je spíš takový jako zkrácení času. Čas udělám nějaký video s mapama jenom, nebo s modama. Tak k tomu jsem se dostal jenom, když jsem byl vždycky spruzený z toho, jak hraju tanky World of Tanks. A kdyby tam absolutně vždycky prudili jako ty týmy. Když já nejsem žádný jako extra hráč, to jsem říkal už několikrát, to já vím moc dobře. Naopak spíš. Ale když to mě jako špatnýmu hráči dá ještě jako horší hráče k sobě, tak to jsem vždycky hotový jako. Ty bitvy končí po 3 minutách. Teď jsem měl rekord asi minutu 46 a 15 týpků normálně za minutu 46 bylo v garáži 15 týpků z našeho týmu jako jo. Já jsem si z těch dvakrát vystřelit za tu dobu. Takže motor 100%. Ten máme hotový a hned se můžem. Joj, já, ty vole, tak to mi chybělo. To mi chybělo. No, ale zrychlili to. Já si myslím, že tohle to jako před tím pečem bych šrouboval jako asi půl dne. No tak tohle si myslím, že tam bude jako, že tam bude docela dost. Okej. Okay. Oh, dobrý. Čekal jsem to horší teda. Čekal jsem to popravdě horší, když jsem viděl ty vole na začátku ty šroubečky tam. Ale tak bude to hnací kolo, no, tak jako okej. Okay. Tak, ty vůbec nevím, jak tady jako byly, jo, už to vidím, za vyšení kolečka, já myslel, že byly třeba jako na střídečku, takže asi ne. Jo, pásy jsem nakupoval, takže to mě nemusí zajímat, jestli jsou nebo nejsou láknutý. Pojezdový kolečko, OK, no tak tady to bude prča, jako ty vole s těma, s tím podvozkem, ale ono se to opakuje, jo, takže to prostě uděláš jednou a pak. To je fakt to všechno stejný, naštěstí ty kolečka se jenom nasazujou, nejsou tam zase nějaký ty osičky a takový ty chujoviny, co byly na těch amerických tankách. Tak, se tam přesunu, už tam jako moc na to nevidím, je dobrý, že to lidi dělat takhle zvenku. Jsem jako rád. Pás, už pás? Fakt že jo? Aha. Osičky zůstaly u pásů, ale to bylo všude, si myslím. O, tak tohle nastrojování už jde, já trošku bojím jako v tom v té věži, jestli tam nebude nějaká pakárna, ale jako asi nejhorší podle mě byl ten motor. Vždycky vymyslí jakýhle výmoženosti, tak vlezu tady dolů, jo, vlezu. Co chybělo? Jasně. Celý jedno kolo. Kladka. Tlumič výfuku. A to jsou věci, které asi jako jsou někde jinde. No jasně, to už je vevnitř. Už nějaký. Vzem svítí futurádio, ty vole. To asi mi chtějí naznačit, že mi to zase na streamu vypípají. To jako nechápu, no tak jako na jednu stranu chápu, ale jako když už si jednou tu hru koupíš, tak ji kupuješ jako s autorskýma právama, ne? Jako i na hudbu a na všechno okolo. Ty vole, počkej, jak to, že tady je takovýhle hnus ještě rezatej. Moment. Moment, tak se to Ečkem se to nějak prosvěcovalo. Ty vole. Moment, teďko jako to jsem tady viděl nějaký úplně plně hnusný, rezatý hnusy. To je poklop, ty vole, já musím. Aha, takže jo. No, ale to bylo na podvozku něco. A vůbec se mi to nelíbilo. A tady je všechno zelený, ty vole, jak to? No, odsaď vidím prd. Ale zelený jakože to je OK, jo, takže počkej, už jsem tady.
Hrám pod vosku. Tyhle, kde to bylo? Takže by to bylo na schvál takhle hnusný, jako jo. Tak moment. Já jsem nikdy nedělal jako moc s tou průhledností, jo, tady se přiznám, takže tohle tady zase jako experimentuju trošku teďka. Asi doexperimentoval. Tak já to zjistím, jestli na tom tanku mám něco hnusného teď. Tak přes tu analýzu vlastně. Tak počkej, co to bylo? Kola, podvozek, pásy, kola. Kola zelený. Tak ono, a proč mi to na ní jako, proč mi to na ní neodkáže? Ještě jednou. Analýza kola. No, ty vole, tady jsou jako, tady jsou takovýhle hnusy. Jo. A já se k ním nedostanu jako. Ty vole. Takže dolů všecko, jo. To mi poser, ty vole. To jsem přesně nechtěl, jako. Se k tomuhle dopracovat, ale bohužel. Jo, hele, už to vidím, tak to jsou tyhle věci přesně. Kladka. Jak to, že se mi to předtím, ty vole, neto, nedosvítilo. Tamhle taky, ty vole, no, tak. Tak, moment. Já jsem to totiž neodstrojil celý, no, jak jsem byl pod tím. Tak to je ono. Takže kolečka dolů všecky. No naštěstí ty kole jako. Říkám, kdyby se to šroubovalo, tak se na to rovnou jako vymrskám tady. Naštěstí. Tyhle to je zrovna prostě ten tlumič, no přesně tyhle. Tak tamhle taky ho vidím ještě. No tak tam taky kolečka dolů. Naštěstí to jde udělat odsaď asi všechno. Nebo? Takže to tam ještě, co tam ještě vadí? Kladka, to je přesně ono. Špíňák jeden. To už vypadá OK všechno, doufám teda. Trčí prohlídnu pořádně. Jo, hele, tady nějaká trubka, to je mi úplně jasný. Tak to není úplně OK. Tohle už vypadá... Zbytek vypadá, že jo, teď vlastně když já se kouknu do toho stavu. To tam bylo. Analýza. No, jo, do skladu musím. Sklad. Vybrat vše. Zadat opravy. No, za 39, tak to je přesně těch pár věciček teďka, co jsem z toho sundal. To je aspoň řazený, jo, je. Jo, tak to je nějaký tady ty trubičky. Ty vole, kabely na přední světlomety, no, tak to tam ještě nevymyslej, ty vole. Na chvíli tam budeš jako instalovat domovní zvonek ještě, tak. Já můžu na tu druhou stranu zatím teda, anebo ne, dodělám jednu, ať to mám sakum prdům. Tak, teď se kouknu do té analýzy, teď už by tam nemělo být, já to radši projedu celý, jo. Co to je, počkej. Je motor, a motor už mám jakože, jsem říkal 100%, takže ještě jednou analýza. Jo, to je korba, no tak, počkej, kola. Jo, ono mi to neukazuje, ty, co mám odstrojený, jo. Takže já to tam musím naházet nejdřív a pak teprve zjistím, jestli tam je něco špatně, jo. No, ty vole, fakt, že jo. Dobrý, no, tak to bude zase překvápko nějaký. Tak jdem. Jde to tam zase namrskat teda. Pokus číslo 2. A teď si myslím, jako, že by to mohlo být v Oaklandu. No, jsem jako nepočítal, že to bude mít pár minut, ale nepočítal jsem, že to bude mít jako několik hodin zase, což teda vidím, že asi jako bude. Co tam chybí, jo, tamhle nahoře. Ty vole, co je? No jak je to velký, jo,
Hele, hele, hele. No, tak proč mi to nejde? Závěs. Cí! Tyhle, to je něco vevnitř, nějaký ventilátory. Jaj, tyhle, tak já musím zase dolů. Se do té díry. No, už to vidím. Kvatka. Výfuk jako asi. Teď. Teď konečně. Spikční kryt motoru. Ty vole, to se tam něco jde za týho, ale to je naštěstí dílo, který se mi tam povaluje jenom v dílně, ale podle mě to tam ani předtím jako nebylo. Už mi nejdou zase další pásy, proč nemůžu pokračovat v té své montáži. Palivová nádrž, no tak já už pojedu rovnou, jo tady zase springs, jasně, rameno. Hlava, lameno, jak to bylo? Hlava, loket, rameno. Koleno. Tak. OK. No, to jsem zase někde ty vole úplně jinde, ale dobrý. Když už tam jsem, tak už to tam nabouchám. Ani nevím, co to je. Generátor, tak to je ty vole. Tak je docela velký generátor, to zabere půlku tanku, ty vole. Kryt generátoru. Jo, to bylo tohle, co jsem si myslel, že je rezatý, ale ono... Je takhle na schvál. Co je? No, si myslel, že mu došla baterka. To je taky zvláštní, jakože ta pistole, a tak ona je spíš jako pneumatická. Na vzduch. Že to nemusíte dobíjet vůbec tyhle věci, teď mě napadlo jako... Což je jako... Tu aku součástí, nebo aku nářadí teda. Se dalo očekávat, ale tohle asi není fakt akučka, tak. Tuhle, tam s ní kroutí ještě, no. Bych chtěl vidět ty vole. Si vykroutil zápěstí, vole. Tak, dobrý, tak teď už jsme asi na druhé straně, já jsem pochopil. Asi myslím teda. Každopádně jsem se někam přesunul, úplně ani nevím kam. Jo, tak kladka, a oni se vlastně jmenují, ty malý kolečka jsou kladky, jako. Jsem si někdy dokonce jako vyhledal na Wikipedii tenkrát, když jsem to překládal. Což mě jako začalo bavit, protože se tím člověk spoustu věcí jako dozví nových, jo, jak říkám, nejsem úplně z oboru, nejsem úplně mechanik. Tak jako nějaký základy samozřejmě ještě z auto školy. O těchto věcech mám, ale spousta z nich pro mě byly úplně nový. Hlavně v autoškole jsem jako úplně nejezdil s tankem, jo. Tak, ty vole, ktože tam, jo, co je tohle, větráky už, aha. Je teda divný, že zase tam nejdou ty pásy ještě, no, protože vzadu podle mě nemám to ozubený kolo ještě, vůbec to druhý, kde jsem. Kde seš? Jsi tady ty vole zalezlej. Jo, nevadče, už se k tomu blížíme. Kladka, rameno, koleno, loket. Love. Zadní pás, aha, takže jo, takže nějaký pás už se tam napáskoval. Co je zase tohle? Palivová nádrž, ok, může být. Zase věci, které jako úplně jsou na pořadu. Tak a další pás, tak to už vidím. Jasan. Ok, tady taky, takže tady jsem si jistý, že to mám všechno dole. Ale doufám, že to mám jako v nějakém stavu, abych to nemusel zase se rozebírat. No, tak tyhle věci v
evakuační poklop. Jak se evakuovalo. To se mi nějak nelíbí, jako tenhle ta páka, no, ale no, vidíme. Jako jestli to bude kvůli páce, tak na to fakt dlabu, jo. Nebudu rozebírat, co je envy... Jo, aha, filtr nějaký. Se je přeložený. Ale jsou zase ty věci vevnitř, já chci dodělat ty pásy, ty vole. No, hele, tady. Vlastně, jedno kolo, aha. Šup, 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 tamhle vidím druhý kolo, totiž, který chybí, tady. No, ty vole, to mi zase nepřiblíží, jo. Jaj, má Maria. Takže. Ten den. No, jako ta průhlednost, ty vole, to mi tady vadí, jako do toho mouze, jako, protože ty vole, to má tu bočnici prostě. Že se tam na ty pásy a na ty kolečka prostě nedostanu, já tam nevidím, jestli tam mám jako to, co tam mám mít, vole, tady jsou ty mřížky, jak jsem říkal. Jako zakrývám ten motor. Tohle mi jako nikdy nešlo do hlavy, protože mi to dovolí vždycky zakrýt jako ty dekly a pak tam do toho montuju, vole, klíňáky a motor a podobně. Vlastně nějaká polská specialita asi. Tak, hlavně musím vymyslet, co je ty vole. No, už jsem se lekl, že ten poslední tam nepůjde. Hlavně musím vymyslet, jak komu dát kamufláž. Co tady? Co? Ježiš, to je zase ten, jasně, ten inspekční kryt nějakej. No, tak ten tam instaluju poslepo, koukám. Dobrý. Jaký držák tý nádrže a kam mě to zase šouplo teďko. Bych potřeboval ty páci, kdo dělá ty hoši, ty vole, mě tady furt ty vole. A že to někam úplně nikam jinam. Tady něco musí chybět. Ale chybí kolo, jako, ne, hodno. No, tamhle, ale už to vidím, tamhle chybí kolečko. Kladka, to je přesně on čo. Yes. Takže ten kousek pásu máme, super, vidím už ten předek, takže jsem v klidu na jedné straně. Tak a teď by se to nemuselo zasínat, super, super. Aha, že jsem zase ty vole někde úplně jinde. Namrskám ty kapílky a tyhle ty věci dovnitř. Přední světlomet, sedačka, pirátko. Jo, to tam vůbec nebylo předtím. Jo, asi čáky už jsou jakž takž opravený, brzdový pedál. Nikde byla ta ručka, ty vole, kde to je? Jo, hele, ruční brzda. Co je tohle? Seat control event, to mělo jako, ty vole, nastavování sedaček, jako jo. Ještě masážní, ne, ty vole, jak mají Mercedes, jo. No, už to má každý lepší auto teď. Tak. Hele, přístrojová deska, OK, tak si vybavíme ten vnitřek, dobrý, jako když už mi to s tou průsvitností nabízí. No, tohle jsem sice chtěl vidět, jako jak to vypadá, ale mám smůlu. Koukám. Jo, tady nějaký pedál, přesně tak, ještě jeden. Brzdový. Měl tři brzdový, nebo co? Tak, vzduchový filtr, co to je? Nadrž na chladící kapalinu, jo, takže to jsou nějaký vnitřky toho, ještě toho vybavení, pláž ventilátoru. Ty vole, tak teď jsem se ztratil. Chladič, víčko chladiče, chlazení, vole. Aspoň člověk jako ví, jak to vypadalo nebo mělo vypadat vevnitř, protože
tohle je docela zajímavý. To je zase úplně jiný samozřejmě než jako u, no, než u všech jiných tanků, jo, tím, že to je takovýhle hovado, ty vole, tak tam jako trošku jako skládat lokomotivu, ty vole. Už teda mimochodem ještě jsem neviděl, mechanik simulátor na ty, na lokomotivy. Přemýšlel jsem, že si stáhnu ten tuningovej, já nevím, jak se to jmenuje, ale tam si prostě jako je Car Mechanic Simulator, tak je takový, ale jakože víc tuningovej. Si tam tuníte káry. Což mě teda tak jako trochu zajímá, ta sféra. Ale ona je jako lepší, než jako si to tunit takhle někde v garáži. Se s tím něco si rovnou projet, takže Need for Speed a podobně starý. Asi jako viděl, že se k ním jednou stejně vrátím. Hlavně jsem zjistil, že teď jako upgradeu tak nějak postupně počítač, postupně každý rok, tak si občas stáhnu nějakou starou hru, kterou jsem si nemohl dřív pustit jako na plný detaily. Byl jsem rád tyhle za nějakých jako 10-15 FPSek. A tedy si pustím na plný detaily, což jsou jako třeba starý Assassini a podobně. Ty vole, tak úplně čumím, jako jak to je nádherná hra, jo. Teď má být vlastně Far Cry 6 a já jsem dali od Epicu, myslím, nebo ne, to je Ubisoft, tak dali volně Far Cry 3, já jsem si ji stáhnul, když byla zadara. A úplně jsem čuměl, jako co to je za hru, jo, protože člověk tenkrát v takových detailech a v takovým rozlišení vůbec neměl šanci to spustit, jo. Takže teď, než vyjde možná šestka, tak si tu trojku i zahraju, když už ji mám nainstalovanou. Tak a teď ale zpátky do tohohle myšáka. Už tam teda jako fakt instaluju úplně všechno možný vevnitř, ale furt nemám dodělanou tu druhou stranu těch pásů, jo. Jo, tak tohle je bedna na munici, a co je v té věži teda potom? A tady jsou nějaký jako malý bedínky, jako. No, jak budu ví, do čeho to bylo, jako. Nebo mělo být. Tak, tady není motor, takže tam asi ještě odpadají nějaký ty řemeny a podobně. Ale tady to kolečko, to je přesně ono. já vidím. Yes, to byla vanča. Tak. Co zase tohle? Vzduchový potrubí? OK, hele. No, tohle je jako divný, že to děláte takhle skrz, ale... Někdy se to zapne, ta průsvitnost, nebo průhlednost, ty vole. A když ji potřebuju nejvíc, tak se jako nic, jo. Dobrý, tak teď aspoň vidíme. Jdeme trochu dovnitř. Trošku se mi nelíbí tenhle ta páka, ale se můžu podívat potom v nějaký v té rekapitulaci, jestli to tam je nebo ne. Co je tohle? Počkej, nějaký radiátor mi tam se začal. Exhaust radiátor, takže jako... Hele, filter cap, jasně, to jsou všechno ty víčka. Nějaký radiátor se mi tam začal montovat, ale nedemontoval se. Proběhnu takhle z dálky. Ale vytrák. Jo, a to je ten radiátor. Přesně, mančo, co se mi tam... A tak těch beden tam je jako na tu munici fakt až... Jo. Sanký kryt, takže tím pádem typu, že by to mělo být už někde ve finále. No, tady vidím ty bedny, co je z tohle, ty vole. Jo, to bylo ještě svázaný jako ta munice, tak. To tam předtím jako úplně nebylo u těch jiných tanků. No, oni jako
jsem to říkal už minule, oni nemají jako moc co vymýšlet. Samozřejmě kromě jako celého tanku, ale co se týče jako těch věcí, tak tam přidávají takovýhle pro mě jako blbosti, jo. Spáskovaná munice, no. Ty vole, to je. Aj, tak jako jo, no asi to tam bylo ve skutečnosti. Víc šroubků. Novej patch, přidali jsme, úplně vidím patch notes, přidali jsme tam 3 prdele nových šroubů. Jinak nic novýho. No, teď by mě totálně jako nasralo, kdybych tam něco zapomněl namontovat, jo. Pod tím. Tyhle by měl chvíli pancéřování do mé podlahy a to čekali jenom tak kvůli minám asi, no. Chci říct, tyhle to čekali jako... se k ním někdo provrtá, vole, nebo co? Tak. Co je zase tohle? Regal na munici korby. Korby B, jo. Ale baterie jsou upravený, jsou jak nový, ty vole, kolik jich to mělo, vole. 4 baterie. Další munice, jo, ale to je do kulometu, tak to už jako chápu. Víčko, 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 a další víčko. No tak ty vole, kolik to má víček pod sebou? Jo, takhle, jedno na nádrži a jedno ještě nahoře. No tak ty vole, tohle jich to má ještě víc snad. Co je tohle? Ventilace? Co je ventilace? Ja. Jaj, aha, tak pozor. Už se blížíme k exteriéru. Jo, protože tam přidali nějaký jakože kamufláže, nebo něco v tom paint shopu, v té lakovně. To jsem jako zahlíd něco takového, nějakou zprávou. Jsem docela zvědavý, jestli tam je nějaká nová kamufláž na tohle. Jako on se mi líbí takhle šedý, jo, protože u tohohle hovada. Co tam je? Stav exteriéru korby 88. Tak tam něco chybí vzadu, to je jasný, to vidím. To vidím z dálky. Zkusím vydrápat nahoru zase. Tak jsem se vydrápal nahoru a už jsem zase dole. Co bylo tady? Hele, elektrika něco? Jaká brzda mi tam svítila? Před chvílí, jo, tady brzdový buben. A brzdový buben. Jej, teď bylo, co bylo zase tohle? Jo, hnací řídel, no, tak to asi jako potřeba. Aha, já tam nemám ještě tohle ozubený kolo vůbec. Ne, to jediný tam bylo vlastně na začátku. Dobrý, takže... vypadá OK, ta prdel asi bude jako celá. Takže tady jebnem to poslední víko, ten kryt. Vlastně pak můžu podívat, nemám ještě tu věž. Chtěl říct, že se můžu podívat do toho skladu, kolik mi tam zbývá součástek, protože tam jich bylo, já jsem to ani nepočítal, jo, co jsem všechno jako nakoupil, ale tím, že to bylo v 2% stavu jako celkovým, tak je jasný, že tam chyběla půlka tanku, jako, no půlka. A ta větší půlka. Tak. Jak to, že teď je průhlednej, ty vole, já to fakt nechápu, jako, kdy se rozhodne ta hra, že to nechá průhledný a kdy naopak. Se pomalu přesunu na tu věž, jsem úplně nechtěl. No, tak když už jsem tady, ty vole, tak tady těch víček. To si udělám zevnitř, ne, radši. Střelce, ty vole. Chtěl dělat ty, no, tady ty pojezdy nejdřív. To šupu, penka mi nám zase. Tak, to je asi všechno. No, a teď ty vole. Jo, takže já si tam plácnu, to je přesně ono, ty vole, já si tam plácnu. Ty vole. Budu to jako mám dělat, ty vole.
No takhle z tohohle pohledu. No tak tohle bude jako fakt pakárna. Ty vole, a každý má toho svýho, tu svojí vrtulku, ty vole. Ježíš, a to ještě v několika řadách, jo? Oh, baby. Ty vole, kdyby to šlo aspoň nějak jako postupně, vole. Ne, prostě tady, ty vole, je pátý přes devátý. No, to říkám, ale Poláci. No, tak tohle jako, tohle dělám poprvé a naposled. Ty vole, hrát si tady s motýlkama jako, to fakt ne. Ještě ty vole jako, mě to vždycky někam hodí úplně, no jasně, teď si to tady zeprcem sedačkou. Tak ty vole, já se nedivím, že ho nevyrobili, že zůstali u toho dřevěnýho modelu, ty vole, to jako, ten výrobce asi, když viděl ty plány, ty vole, tak jako dobrovolně počkal na konec války, protože si řekl, že tohle skládat nikdy nechce, vole. Myslím, že to byl Krups zrovna, nebo ty dělali motory možná jenom. Tak, ty vole, co je zas? No, to je přesně ono, ty vole. No. Ne, tohle není pro mě jako. Tohle není nic pro mě. A ty vole, no jasně, zase sedačka. A to jsem zase přesně v půlce, jo, nebo ještě ani nejsem. Jaj, ty vole, tak. To už fakt radši ty šroubovaný kole, jako jo, než. Jídle vymoženosti, vole. Cartridge cup, vole. To bych chtěl vidět, ty vole, no je toho frajera v nějakým jako bojovým nasazení, jak tady šroubuje, ty vole, ty motýly, vole, aby se dostal jako pro jeden náboj, ty vole. Ještě jako, kdyby do něj stříleli, vole. A měl mít nasazenou plynovou masku. Tak to bych jako chtěl vidět, jak si tady hraje, ty vole, s takovýhlema motýlkama, vole. Nedělím, že se ty Němci vzdali, ty vole. když jim tam ty projektanti vymýšleli takovýhle chujoviny, ty vole. Tak. Co zas tady, jo, to ještě tohle dodělám, když už jako tam na to zrovna můžu. Už nemůžu. Projektil cap, ty vole. Tak jakože měl tady vzadu munici, OK, to vím, ty vole, ale jo, tudy to tam ládovali, jo, to tam jak nasypali tou dírou. Ale že tam mělo být takovýhle, ty vole, jebání, tak to fakt, to jsem netušil. Tak, se nedl střelce, mechanismus. Co je tohle? Ježiš, ty vole, tady jsou nové šroubovnice nějaký. Sedadla velitele, co tady bylo dál? Co? Nic. Jo, ty podpěry těch koleček. Těch tam bylo docela dost. Periskop, víko, co dál, jo, vlastně nějaký ty špirály, střílela na pistoli. Ty vole, ty vrtulky, se mi o nich bude zdát dneska, o těch motýlech.
Co, footrest je vlastně nějaký ty odpočívadla na nohy. Jak se tomu říká? Víko. Co? Tak to něco. Teď mi to něco nabídlo a hned mi to... jo, tady. No tak, pust mě. Čumím zase někam jinam. Jo, hele. Tohle jako fakt nechápu. Mě to vždycky něco jako začne šroubovat. Já nevím co samozřejmě, ale jakmile to nedošroubuju úplně, tak mi to nepustí na další věc, což jako chápu, ale mohlo by mi to aspoň ukázat, kterou věc jsem jako, kterou věc mám rozdělanou, jo. No. Třeba zrovna tenhle případ, tyhle. No pojď. Kolebka dělá Canon Frame, tak to je něco novýho, že to není přeložený mantl. Ty vole, takovýhle pěkný šroub, jo. Gun, hlaveň A. Jo, pozor, ono to mělo ty vole ještě takovouhle jako sekundárku, jo. Co, antena, deflektor. To je antena, jo. To nepřijde jako antena. Tak to jo, no, tak to se nedivím, tyhle, že tam mají takovýhle munice, ty vole, když to má dvě děla. To jsem teda netušil. Tak pojď. Beda pro munici kulometu, a ještě kulomet dokonce. Ten jsem tam ani neviděl. No tak v tom stavu, co jsem to našel na tom šroťáku, tak se ani nemůžu divit. Hele, takže periskopy, super, ty vole, já si myslím, že záklus. Závěr. Mechanismus. A co je tohle? Jo, kulomet, takže jo, takže tam asi něco takového asi i bude. OK. Ještě něco tady, jo, zase nějaký záklus, závěr zbraně. Super. Jo, tak to by si to nabíjelo. Jo, ale to je to pididělo, aha, to malý jenom. Pustý. Tak, jak jsme na tom 92%, no, tak tyhle teď jako přijít na to, co mi tam chybí, tak to bude asi něco. Střílnu tam mám. Mám nějaký sedačky, nebo... Teď se vlastně můžu podívat do toho skladiště. Tak, hele. No, nějaký větráčky. Já myslím, že bez toho by to taky jelo. Radiový konektor, super, ty vole. Takže, jaký věci mi tam chybí? Co je tohle? Jo, podstavec, nevíš to nic. Tady mi chybí 100% nějaký ten šnek na tom pojezdu, ale vůbec nevím, který. A tím, že tam nevidím dovnitř, ty vole, to jako vůbec neusnadňujou, vole. Zkusím to Ečko, co je Ečko? Jo, ale počkej, když tam je všechno zelený, tak je prd platný, ty vole. Zkusím z dálky víc. No, jako úplně vidím, jak budu někde hledat zase ty vole konektor na rádio. Jaký kabílek, vole. Tak, větrák jsem našel, hele. Kryt větráku. To bylo nahoře. Já nevím, jestli... Jo, šlo tady vyskočit nahoru. Ještě jednou. Já. Co je tohle, ty vole? tam si nalejvala asi... Ty vole... Jägermeister. tak tady jako... Tady nevidím nic, no. A tím, že si to neumím prosvítit, respektive umím, ale... Ale, moment. Ale, větrák. Kryt větráku, ok. Nevím, co je tohle zelený, ale to by měla být nějaká ta hadice, ne? Zrovna co? Ne, hovno. Jo, aha, tak moment, tady mi něco chybilo úplně. Tohle zelený nevím. Tyhle klíčky, ty vole.
Hele, tady dole, to je ten š... To je ten šnek. Ten šnek, takže tady to máme, tady to máme. Tady to máme, ty vole, kdy tady mohlo být rádio, ty vole, jako možná, že nebylo ani ve věži, jako jo. Že radista jako úplně nemusel být strašit ve věži. Nebylo možná někde v té korbě, no ty víčka, to je něco, ty vole, tady. Tak si pak vidět zevnitř, tam až to, až půjde nějaká ta zkušební jízda, tak to se jako, se budu pokochat tady tím. Dobrý, tak mrkneme na to, hele, stav je, že 100%, takže jak říkám, ten dráteník, ten radista, ten byl někde tady. A teď si můžeme kouknout teda, co mi tam zbylo. Co to je? Polivová hadice, radio, transmission, inspection cover, to je myslím ze spoda nějaká ta inspekční kryt. Víčko chladiče, víčko nádrže a víčko nádrže. No to všecko jo, ty vole, pár víček. Už nechám odevřený. Ty vole, kde budou ty víčka? Ty budou samozřejmě schovaný tady pod tím někde už teďko. Úplně jasný. Ale... Když se mi povedlo předtím... Ale víčko. Druhý víčko. Máme dvě víčka. Co tam bylo ještě? Jo, ten inspekční kryt a... Jo, a nějaká hadice palivová, ty vole. Kde to má nádrž vůbec? Vzadu. Vzadu je ta velká. Ale hadice. Přesně tak, ty vole. Jo, no. A... Ty vole, nějaký ten rádiový nesmysl, ty vole. Tak to bych si tipnul, že bude tady vepředu někde. Hele, no. Tak u rádia, no. To je trošku logický. Tak, co mi zbylo? Jo, transmission a víčko palivový nádrže a... Ještě jedno víčko jdeme hledat. Počkej, tohle nejsou palivový, to jsou chladící. A tamhle? Ne, není nic. Tohle, počkej, teď... No, jsem to začal skoro rozebírat. Tyhle bych jako nerad, když už jsem to konečně dal po hodině dohromady. Palivový nádrže A, ty vole, tak počkej, nádrže jsou tady vzadu přece, ne? No tady, no jasně, ty vole, tak jo. A ten kryt převodovky, tak ten je zase ze spoda, no jasně, a je to, pojď sem, kde seš, tady, no, proč tam nejde, pojď sem, kam jdeš, kryte, tak, Vončo, jo, oni byli dvě za sebou, dva teda, no, ty vole, já si myslím, že ho mám, sakum prdům, no jasně, exteriér korby 100%. Takže tam flaknem 100% motor a věž. A věž je taky 100%. No ty vole, tak ten tank je hotovej. OK. Takže tak si to ještě prohlídnu jednou. Takhle vypadá mastodont, ty vole. Těžkej německý, super těžkej dokonce německý tank. Mauser. A tam jdu fláknout na to věž, zpět. Ty vole, kde je? Jo, já jsem si ji přehodil na jiný podstavec. Tak, druhý pokus. Zpět do tanku, ano, přesně tak. Jo, něco tam je tam i anténa a ještě tam flákneme rovnou motor. Takže motor zpět. Jasný. Stav hotovo, takže stav hotovo. Koukneme ještě do tohohle, do té analýzy, ale úplně sakum prdům, všechno krásně na 100%. Hodnota tanku 1,5 milionu. Tak to bych mohl nacházet furt, jako součástky mě stály 100 000. Tank mě stál prd, protože jsem ho měl fakt rezatej na tom šitozním vrakáči, nebo co to tam je vůbec venku. No, tak to je jako fakt hovado, no, tohle. Jak, jo, teď jsem chtěl říct, jak zmizím tohle.
Určitě si budu potřebovat udělat nějakou fotku zase na video, tak ani nevím, jak to tady je, jestli... Ne, ve 12 mám... Nic jinýho. Asi, že to bylo... No, tam zase to rádio mi svítí, ty vole. Asi vypnu. Tak a přesunu si ho teda do té lakovny, i když mi se jako líbí takhle, jo, ale... Chci se mrknout v té lakovně. To bylo, jak se přesouvá tank? Tablet? Ne. Chci se podívat, co tam jako předělali v té lakovně. Já nechci do tabletu. Tak já jsem zase zapomněl samozřejmě, jak se přesouvá tank, sklad, moduly, montážní mod. Hej, tak tohle. Sklad, rekvizity, tablet. Já si tam naleju ještě vlastně do něj ty provozní kapaliny, ty vole. To taky není tady. No, jsou moduly. Hej, mi se zdá, že tady jako ty vole nějaký věci změnili, protože vždycky, když jsem byl jako přeplej na tank. Tak moment. To tady bylo. Ale ne, musím tě. Nestříkej. Odevřu si lakovnou a... Sklad. Panel vlastností. Ne, jsou to nějaký rekvizity. Správce tanků. Co to tady bylo, ty vole. Ale dílna. Jasně, mouse přesunout. Kam? Muzeum, hala, dvůr. No, chci do lakovny. To je zrovna jediná nabídka, která tady jako není, jo. Hala. Dvůr. A muzeum. Tyhle muzeum mám plný k prasknutí. Myslím, že tyhle, kdy se přesouvá ten do toho. Do lakovny. Ne, nechci sundovat pás, tyhle, ani nádrž. Správce tanků. Tak jsem slepej. Montážní mod, exteriér, interiér. Aha, hele, tady, to je, ty vole. Přesun tanku, no, ty vole, ale tady je nějaká ta testovací jízda, analýza a... Inspekce, ale já nechci inspekci. Jo, hele, tady jsou ty kapaliny. Tak to si udělám, až ho nalakuju. Jestli teda... To zase najdu, vole. Montážní mod? Ne, tak tohle, kde to bylo? Přesun tanku. Do lakovny, aha. Ty vole, jak se mi zdá, že to změnili, protože teď jsem jako trošku byl ztracený, no. Tak ty vole, do té lakovny se mi to sotva vejde, koukám. Tak, ukažte, co jste tady vymysleli, hoši. Asi nějaký čísilka, to mě asi nezajímají. Kamufláže bych jako řekl, že jsou furt stejný, dokonce tam, no jasně no, jsou dokonce ty, co jsem si tam já jako dohrával. Kaš, ty vole, on je tak velký, že ho ani neoddálím, ty vole, a nemůžu s tím ani, jo, můžu s tím otáčet čipkama. No tak tohle jako není úplně zlý, hele, tak půjdem postupně. Taky šlo, ty vole. A to už někde mám, ale tohle je hustý, ale to už někde mám, tohle se mi nelíbí, tohle taky ne. Oh. Podle mě není německý, jsou jako americký. To bylo tak jako nic moc, no. Taká. Tohle asi německý je zrovna. To je zrovna myš jako takovouhle strakatou. jsem chtěl jako něco decentního, no. Ukaž, ale měřítko. Jo, tak měřítko naopak. Se mi nelíbí. No, píl kropenatý, ty vole. Tohle je docela good. A za šedým, no, hele, počkej. Co se takhle blbě láme, ale mi se to tam opakuje furt. Tohle je good. Dobrý, to si tam nechám asi. Takže co? To
ještě základovka? Ne, není. Vložit vzorní brightness odtisky barevní schéma, tak počkej. Vzorníky barev. Tak bacha. Aha, tak tohle je tam nový. No jasně, hele, ty kráso. Takže tam jsou přednastavený už originál, jasně, jasně. Tak jak opravdu jako vypadaly nebo měly vypadat. Takže tady je pouštní mouse. No, tenhle lesní teda nevím, jako. OK. Testovací nějaká, takže v základovce jenom s nějakýma. A to je docela dobrý, ty velké. V tom muzeu, tak zase by to aspoň jako naplňovalo to, že ho vlastně nikdy nevyrobili, že jo. Kromě toho dřeva. A Winter? Winter jaký good. Takže desert. Desertíček. Ale tohle mám, myslím, na Panterovi zrovna, tohle kamufláž. A Winter. Winter je OK. Chybí mi tam trošku jako obtisky, jako když už tam je nějaký schéma, jak tam mohli dát ty obtisky. Ale to asi zvládnu i sám. Takže jebnu asi trošku menší. Prdnu na věž jeden kříž. Tady druhý. Zepředu jeden. Ty vole, to je fakt tak velký, tak obrovský, že to neoddálím ani jako. Takže ani nevím, kam ho dávám, no, takže jsem to vybodnul. Zezadu, co je zezadu, ty vole. Bych mohl dát nějaký ty erby, nebo co to tam je. No, přes tohle to ani nejde. No, ty nádrži, to vypadá jak pěst na oko. Dobrý, tak to asi dlabu. Aplikovat. Kaž. Jo, tak jako, hele, na to, abych ho měl, se tam fakt ani nevejde do toho. A? Co je tohle, ty vole? Se mi jako nelíbí, počkej, jsem si aplikoval. Co to tam je? No ty vole, jasně, že jsem si plácnul obtisk. Ježišmarja, plácnul obtisk. Obnovit, co je obnovit? Obnovit je úplně obnovit. Barevný schémata, Winter, obtisky. Jeden. Druhý. Ty vole, to se zase neuložilo, ne? asi vždycky, než půjdu dělat video, tak bych si měl dát trénink. Takže barevný schéma. Winter. Obtisk. Aspoň, že to měřítko tam zůstane, ty vole, stejný, jako. Tak. No, a teď, když jsem dal, jo, jasně, já jsem totiž dal aplikovat, ale byl jsem někde jinde a fláklo se mi to na to. Ty vole, to tam je znova na tom děle. No, tak to zase soudruzí pšonci, ty vole, někde. s tím se fakt nebudu trápit, takže. Přesunou tank. Teď už vím, aspoň jak se to dělá. Do dvůr, ne. Do dílna. Do dílna jedna. Jo, ten je dobrý. Až jako, no, prostě tohle, ale to už se mi jako dělalo u jiných tanků. Já myslel, že jsem to tam plácnul omylem já, ale. Ale to tam plácnul omylem někdo jiný, no. Jo, to je dobrý. Takže máme myšáka, naplníme si ho a půjdeme si ho projet a pak na to dlabu. Ani do toho muzea nebudu dávat, protože nevím, jestli tam mám místo vůbec. Takže tady někde byly, jasně, ty provozní kapaliny. Ty vole, to má tři nádrže. Jedna, dva, tři, no fakt, že jo. Wow. Takže úroveň paliva. Krásu, tak tam se toho vejde, ty vole. Tam se toho docela vejde. Změna nádrže, kaž, no ty vole, ty kraso, tak to je pořádný. A ještě třetí, jo, to je ta vzadu vlastně, já jsem ty vole, to musel být dobrý pláplák, když tohle mu asi zapálili. Jsem z toho vyjel zase,
To musíš dělat jako zvlášť. Tak co tam máme? Palivo máme. Olej. Jasně, olej. Jeden olej. A, to je všecko. Ty vole... Okay, no. Nevím, proč jste z toho vyjede vždycky, ty vole, jako by to nešlo o jednu zpátky, jo. Ty vole, a čtyři nádrže na chladící kapalinu. Ty vůbec nevím, kde jsi... Jo, tamhle jsem. Takže jedna. Druhá. Ty vole. No jo, tak jako ono tohle uchladit, tak to asi chtělo trošku Fridexu. Tak, to by mělo být všechno. Tak, zase to z toho vyjelo samozřejmě, nevím, asi úplně jedno. No teď ne, ty vole. Tak, zpět, no tak když dáš zpět, tak to z toho vyjde. Zkusíme to načutnout, testovací jízda, střelnice a... Zapněte nebo vypněte motor. Tak. Cek, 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 cek. Aaaa. Ty vole, co je? No proto. No, tak ty ventily bych chtěli trošku ještě jako poštelovat asi. Když to tak slyším. Rádio můžu vypnout, si myslím. Tak. Ka. Ty vole, no tak to je slušný hovátko. Tak jo, tak tady si určitě udělám fotku, doufám, že to je jako přes print screen, anebo nevím. A jdem ho projet. Se musím k němu trochu. A asi jenom na tu testovací tu dráhu, nepojedu na tu střelnici, to by byla zase ostuda. Testovací jízda, jdeme na to. Já, to se vám do toho hraje, tady ta lahoda. Jsem myslel, že už jsem vevnitř, ty vám on je tak velký, že... Kaž. Zapněte nebo vypněte motor vozidla. To už jsem myslel, jako, že mi běží, ale teď jsem ho vypnul, to říkám. Šup, nakopni to helmute. Pro nastoupit dovnitř, jasně, tak to je přesně ono, ale velitel. Jo, tak ten co někdo znáší, ty vole, tak to hezky opravili kluci, už to vidím. Jo, velitel se znáší v nějakým časoprostoru, ty vole. To se vám úplně nepovedlo. Ty vole, co je tohle vedle ještě, to ani netuším. Jo, to je to moje muzeum. Jsou vidět ty stojany, ty vole, tamhle vidím dílnu. Tak jo, hoši, tohle asi bude chtít trošku ještě poladit. Jo, tak. Tak ne, no. Takže asi... No, já si můžu... Hele, teď to funguje, no, tak ty vole, jak už to předtím nešlo. Pyradlo. Můžu otevřít to... Jo, sklopit, jo. Ty vole, jako co oni tam... Co oni tam na to nevymyslej? Poklop motoru. Aha. Moment. Poklop řidiče, to bych jako chápal. Vole, u koho to vůbec jsem teďka? Tak moment. Jo, hele, tak už to ty vole vypadá trošku líp. Jo, tam ty vole nějaký Minecraftovej zase rozpixlovaný model. Speedometr, to trošku opravili, jo, hovno opravili, tam zase furt jsou nějaký to místo kilometrů v hodině, nějaký ty vole, nevím jaký znaky. Jo, poklop se odklopí takhle jenom, to je docela dobrý. Tak, no tak tohle je přesně ono, ty vole. Takže velitel tady...
No ale pozor, tady už nejsou tyhle ty motýly. No ale mám to vyzbrojený hlavně tyhle, jak se to vyzbrojuje? To nejde tady asi. Pasek s nářadím. To se nepotřebuju teď. Takže co jsem teď? Velitel jsem teď, jo? Tak moment, tyhle. Tady mám periskop a to je všecko vlastně. Jako inženýr nepotřeboval vlastně. Tak, co je tohle? Střelec, tak ukáže. No, tak ten má... Tam vidí taky háječek nějakej. Jsem musel otáčet věž, ne? Nenom nějak ten má přece. Tak, co ten může? Ten nemůže nic, ty vole, jo? Co ten je? Jo, může si... No, nevzít poklop. No, to je zajímavý, jo? Počkej, on se to nadzvedne a pak se to zavře, jo? Nebo... Aha. Okej. Okay. OK, tak co tam máme dál? Co to je? Nabíječ, no, tak těch tam bylo tři prdele, ale tím, že to máme teďko prázdný, tak to asi jako jedno. Druhý nabíječ, no, to říkám, že jich tam bylo jak psů, ty vole. Tak ty si tady hráli, vole, s těma šoupátkama, chudáci. Šofér, tak ten byl někde dole zalezlej, jasně, tady má akorát... Aha. Ten to moc neviděl. Ty kras. OK, zastavíme. A? Jo. Poklop motoru. Jo, on tady může, ty vole, vlíct do motoru a tam si asi usmaží šnicl, ty vole. Mhm. Dobrý. Ty vole, tak to je docela strašidelný, jako. To je co, poklop řidiče? Aha, a ještě tam někoho máme. Jo, radistu vlastně. Radista tady má, vole. Jo, ten nevedle řidiče hned, jasně. Tak tady má akorát sklopenou sedajdu. Nevím, teda ta sedač, jo. Kliknul pro otevření, no, bych jako rád, ale... Dobrý, to mi asi jako nevadí, že nefungují opěrky tady. Klop motoru. Hm? No, no. Co tady? To jsem z toho vyskočil. Aha. No, tak už to projedu, když už jsem tady, ne? Jak se do toho leze zase? Jaj, ty vole. Velitel? Hm? Ježiš, ty vole, tak to je... Jako na mě složitý vládání. Brzda plyn. Ečko. No, tady jedno trošku hapruje jako klukom. Jo, tak to je lítající mouse. Právě se nastartoval flying mouse. První a jediný lítající mouse na světě. Oh, ty vole. To je 2030 čeho? 3000 otáček? No tak to je myslí, že ten tohle nemůže věc nikdy. Hlavně jde úplně nikam jinam. Takže já bych to tady asi ukončil. Protože... Já si myslím, že testovací jízda jako úplně nebude... No, on si tady dělá co chce. Takže to je fyzika asi tyhle jako v tom. Teď jsem hrál nějaký ty nákladňáky, ty vole, zase ruská hra pro změnu. No a ten se tady plácá na místě, takže nic. Takže takhle vypadá mouse, tohle můžu schovat nějaký ovládací prvky, protože se nedá ovládat. Možná je dobře, že zůstali helmuti, ty vole, akorát u toho dřevěného modelu. Protože s tímhle by toho moc nevyhráli teda. Tak jo, tak já s tímhle vyskočím. Nechám ho tady takhle. Já on dokonce ještě jako jede sám, jo. Takový. Dobrý, no, tak přidali tam kluci mouse, tak to asi tak... takhle bych to zhodnotil. Mouse tady stojí na místě, točí se mu pásy, když zrovna nestojí na místě a netočí se mu pásy, tak... tak lítá ve vzduchu. Takže... OK, no. Tak jo, tak tohle byl mouse.
Tschüss. Tschüss, Maus.